OK, wow, čauke, mě okryté, dovolte vás vítám do našeho videa. Každopádně dneska tu máme tutoriál, jak si uvolnit místo na disku. Já měl jsem hrozně pomalý počítač a od té doby, co jsem tohle udělal, větší místo na hlavním disku, kde jsou prostě Windowsy, kde je operační systém, ať už je to Linux, ať už je to cokoliv. Ať máte vlastní někde, který jste někde naprogramovali, nechte ho jenom samotný na tom disku, jo? Dneska si ukážeme dvě složky, které můžete úplně smazat, kromě něčeho, co vám to samo napíše, a potom jeden program, který můžete použít. A opravdu vám říkám, že jsem byl schopný smazat 100 GB za půl hodiny. Jenom díky tomu programu. Ukážeme si, proč je ten program lepší. Jdeme na to. Dobře, nechám toho, jo? Nechám toho. Použiju svoje vlastní intro. Bylo to tam slyšet vůbec? Mě to samo přeplo do složky televize, jak skončila ta znělka. Aha, dobrý fail. Nějak to nebylo slyšet. Jinak hrozně lidí opravdu chce ten Room Tour a já jsem to i slíbil, ano, Room Tour to opravdu bude. Jdeme už na to. První složku je, vy zmáčknete normálně Home a R. A první je procento, temp, procento. Dáme OK. A teď tady máme, vidíte, že tady toho je opravdu hodně. To nejde už, to je opravdu hodně. Já to normálně takhle chytnu. Všechno označím, jako fakt úplně, prostě označte úplně všechno. Co nejvíc toho půjde, označte. A dejte delete. Teď, co vám to vyskočí, tak dejte provést tuto akci pro všechny aktuální položky a dejte přeskočit. Možná vám to vyskočí ještě jednou. Ano, dejte znova provést a přeskočit. Jako provést pro všechny i následující položky. Tak. Máme to dodělaný a nezmizelo vůbec nic, protože to samozřejmě musíme ještě vymazat z koše. A potom si ukážeme druhý příkaz, což je prefetch, dobrý, tohle není ASMR. Já to diktuju tak, abyste si to mohli přímo opsat. A možná vám to napíše tohle, že nemáte přístup, dejte má je pokračovat a jste tam. Zase označte úplně všechno, tady to je taky dost. Tato složka většinou vymaže míň, ta fakt vymaže dost. Zase delete, zase to samý, že jo, provést a přeskočit. Tak, teď to mám a mám volných 255 GB. Otevřu koš a teď můžete vidět, že já mám všechno tohle se mi nahrnulo do koše. Teď já to zrychlím, jo, uvidíte, kolik tady toho je. No já to asi ani zrychlovat nebudu, ono to je docela rychlý. A vidíte, kolik věcí vám úplně k ničemu zabírá místo na disku. Dám delete, samozřejmě jsem mohl dát vysypat koš, ale já jsem vám to chtěl ukázat. 756 položek. Mám volných 259 GB. Jo, uvolnilo to, ale ne zas tak tolik. Tohle můžete provádět třeba jednou za měsíc a ono to fakt uvolní dost. Tak, ale pokud vám tohle nestačí, tak budete mít název programu dole v popisku. Budete tam mít název, jestli se mi povede získat i odkaz na stažení, tak tam bude i odkaz na stažení. A teď už tady vidíte tuhle složku. Místní disk C a místní disk D. Místní disk, kde my teď upravovat nebudeme, ale dáme si místní disk C. A teď použijeme klávesovou zkratku Alt-Shift-Enter. A vidíte, že nám to napíše, jaká složka má kolik gigabajtů. Jo, třeba tady vidíme Games 45 gigabajtů. Dobře. Hele, a program Files x86 má 181 GB, to je jasný, protože je tam tolik programů, ale že by jich tam bylo až tolik, jdem se na to podívat. Otevřu složku a vidím tady, že miliarda složek, Alt-Shift-Enter, mám napsáno, hele, to nemá nic, tady 1 GB, Epic Games, jo, ono se to nějak jako takhle zhruba to. No a teďka vám ukážu, v čem je, vlastně můžete to udělat na dvou diskách naraz, jo. Teď vám ukážu, v čem je tenhle program rychlejší a proč vám doporučuji tenhle program používat. A teďko,
Já jenom kliknu na místní disk C a dám Alt Shift Enter a mám to načtený během několika sekund. Tady ještě ne, protože se to ještě počítá. A tady si chci odevřít program Files na vlastnosti a načítá se mi. Tady vlastnosti a načítá se mi. A users třeba. Vlastnosti a načítá se mi. A teď to zavřu. A teď tam mám tři věci a oni některý se třeba furt načítají. A tak vemte si, že takhle musím odevřít, já to šoupnu, ať to vidíte i vy, takhle musím odevřít každou složku zvlášť. No není rychlejší odevřít takhle program, dát Alt Shift Enter a mít to všechno během pár sekund. Já si myslím, že je. Tak, těšte se na příští video, protože to bude informačka o třech kanálech, protože jsem to všechno zaokrouhlil a mám tři kanály. Všechny odkazy budete mít jak dole v popisku videa, tak vám to možná vyskakovalo průběžně, potom, když jsem o tom zrovna mluvil nahoře v kartě. Tak jo, já vám děkuju, mějte se hezky a u dalšího videa zase někdy. Počkej, já to vždycky vohulám ten mikrofon, ne?